Ty vole, začít tohle video je pro mě hrozně těžký. Přecházím na Sony, no, taková je pravda. Už jsem to dával na Instagram a ozval se, já nevím, 300 z vás, že jestli jsem se posral, jestli jsem se zbláznil, nebo jako co, že jsem nikonista a musím navždycky být nikonista. Tak stejně jako vám všem na Instagramu, kdo jste mě psali, tak i vám tady na YouTube musím říct, že jsem si koupil Sony A7S III, která je na video, takže pořád jsem nikonista a budu na Nikonu a ta Sonka je na video, aspoň zatím. Ale rozhodně s tím budu zkoušet i fotit. A pak se ukáže, jestli jsem nikonista tělem i duší, anebo jenom srdcem. Anebo jestli prostě budu kompletně sonista. Čemu se ale musím přiznat je, že ta Sonka tady se mnou je už 5 dní a já jsem ji ještě nerozbalil. Ve skutečnosti můžete vidět tam, tady, tam za mnou. A pro mě to je těžký, proto jsem otálel s natáčením tady toho videa, protože jsem tu Sonku ještě nechtěl rozbalit. Já jsem si naposledy koupil foťák před 10 lety a od té doby s ním fotím a teď mám další foťák a je to jednak velká investice, ale nemyslím jenom tu finanční, ale jako i životní, i citová investice. Já chápu, že to jsou prostě jenom krámy, ale já vždycky, když si pořizu nějaký krám, tak chci, aby se mnou vydržel dlouho a chci do toho být zamilovaný a jako už jsem zamilovaný teď a ještě jsem to nerozbalil, ale potřebuji, aby se to ve mně jako probudilo, aby to vykvetlo a možná, že dneska už nadešel ten čas, možná, že dneska už to rozbalím. Ještě o tom budu přemýšlet. Zatím to tady leží jako svatý grál. A já tady kolem toho chodím a skoro se k tomu modlím a jako usmíváme se na sebe, já a ta krabice. A těším se, co se bude dít, možná to vybalím. A bude to hrozný, protože já jsem tu Sony A7S III ještě nikdy neviděl naživo. Ještě nikdy. A možná, že teď si říkáte, ty vole Honzo, ty jsi koupil foťák, který jsi nevyzkoušel. Je to pravda. Je to pravda, já to chci na video. A měl jsem od Viktora z fotory.cz, z půjčovny fototechniky a videotechniky, půjčenou FX 3, což je vlastně A7S III, akorát v jiném těle. Takže ta A7S III bude to stejný. Akorát oproti FX3 tam je navíc hledáček a jsou tam nějaký věci plus, nějaký minus, ale vesměs je to samý a já vím, že ten obraz se mi z toho líbí a tím pádem by to mělo být dobrý. Ale bude to dobrý i na fotky, to zjistíme postupně. Dobré, taková moje dlouhá nová cesta, písčitá a kamenitá a tam budu zakopávat a brodit se. Na té mojí cestě, po které teď půjdu, tak jsem rád, že mě budete moct sledovat. Protože vůbec to, že jsem si koupil nový foťák, nebo jestli tomu chcete říkat kamera, bezzrcadlovka, tak jeden z těch důvodů je, že se mnou skoro všechny videa, které jsem kdy dělal, dělal můj brácha. A můj brácha už má teď tolik práce a tak málo volného času, že se mnou už nemůže natáčet. My jsme do téhle doby natáčeli na Blackmagicu Pocket Cinema Camera 4K, která nemá věci, který já potřebuji, abych se mohl natáčet sám. Třeba autofokus. Se přiblížím a jsem rozmazaný. Se oddálím a jsem rozmazaný, což je blbý, takže musím pořád udržovat nějakou vzdálenost. Sonka autofokus má brutální. Blackmagica nemá tak dobrý dynamický rozsah, takže někdy, když jsem špatně nastavil expozici, když natáčím sám sebe, tak potom už jsem to nemohl vytáhnout. Šumělo to, nebo to bylo fakt škaredý, já jsem z toho byl nešťastný. Já vím, že vám to je skoro jedno, ale já jsem z toho byl nešťastný. Blackmagica taky nemá výklopný displej, abych se mohl podívat, jestli ta expozice odpovídá, jestli to je v pořádku. Sonka má. Když chci natáčet nějaký vlogy, tak Blackmagica nemá stabilizaci na čipu. Musel bych tam dát nějaký stabilizovaný skla, ale nemůžu je tam dávat přes můj speedbooster od Viltroxu. To potom nefunguje. Sonka, žádný problém. Blackmagica navíc má malej senzor. Neříkám, že úplně šumí, ale možná bych občas chtěl mít jako rozmazený pozadí, nízkou hloubku ostrosti. Sonka, full frame. A s tou Blackmagicou já jsem vesměs spokojený. Jakože teď vidíte ten obraz, je to celkem slušný. I na to, že neumím moc dobře gradovat video, tak je to obstojný. Nicméně už to je celkem dlouho, co jsem chtěl přejít.
kvůli tomu všemu, co jsem teď vyjmenoval. Akorát jsem čekal na kameru, která bude full frame a bude moct interně nahrávat aspoň 10 bit, abych mohl ty barvy trochu ohýbat, abych mohl ten obraz upravovat tak, jak já potřebuju. A myslím si, že Sony A7 III je první takováhle kamera, nebo bezrcadlovka, nebo přístroj, krám, se kterým můžu dělat to, co chci. Jakože to všechno můžu posunovat a ohýbat tam, kam potřebuju, a že to má stabilizaci, má to autofokus, má to slušný ISO, má to dynamický rozsah jako prase. Prostě všechno, co jsem si představoval, tak ta Sonka splňuje. Krom toho teda, že má strašnou cenu. A ještě je tady jedna důležitá věc, na kterou jsem zapomněl. Mám pocit, že Sony momentálně je z těch všech značek nejvíc progresivní. Já jsem se jí vysmíval. Já se vždycky vysmívám každé značce, protože to je sranda, vždycky vás všechny naštvu. Sony ze začátku měla špatné hledáčky a spoustu nedodělků a takový, bylo to celý divný prostě, a navíc Sony PlayStation, že jo, tak proč by dělali foťáky nebo něco. Ale myslím si, že teď jsou hodně progresivní, asi nejprogresivnější firma, která prostě jede dopředu jako vlak. A já musím naskočit, protože znám spoustu starších lidí, o pár let starších než já, který třeba ještě fotili na analog a potom se jim strašně těžko přestupovalo na digitál. Ty přestupy jsou vždycky těžký a i pro mě, já jsem zrcadlovkář, na tom jsem začínal a bez zrcadlovky jsem odsuzoval, stejně jako třeba všichni lidi, kteří recenzují auta, tak vždycky říkali, že elektroauta ne, ale teď postupně všichni říkají, jak ty elektroauta jsou dobrý. Nesouhlasím, ale rozumíte, co chci říct, že kdybych si nepořídil žádnou bezzrcadlovku, tak nestačí, že občas mi sem nějaká přijde na test, abych jako vozkoušel, jak se mi to líbí, to je prostě málo. Na to, abych to poznal, tu technologii, na to, abych se s tím zevrubně seznámil. Takže Sony A7S III je pro mě zase takový krok dopředu, abych držel s tou dobou, abych se taky vyvíjel, aby to pokračovalo. Když už jsem fotograf, hudebník, youtuber a snílek, tak musím ve všech těch odvětvích, které se mi líbí a které mě baví, postupovat dál. A možná, že teď už je čas ten balík otevřít, že kecání bylo dost. Já jsem špatný v projevování emocí, takže teď od osobnění ten balík rozbalím, ukážu vám a podíváme se společně, co tam je. A potom to vypnu a budu tady do večera brečet. Štěstím. To byl nějaký uvítací dopis. Ne, to je faktura. Nějaký papíre další. Nějaký úplně jednoduchý návod. USBčko. A tady jsou nějaký držáky. Držáky něčeho čertvíčeho. Já jsem si udělal totiž takový překvapení. Ani jsem se nedíval na YouTube, jakože na žádný rozbalování. Už jsem chtěl být sám překvapený, tak. Jsem překvapený. Popruh koženkovej, anebo koženej. A potom hromada kartonových krabic. Nabíječka, nebo aspoň její část. Běžná nabíječka. Ne, česká zásuvka. Česká zásuvka. Dobrý, tak to máme. A teď ještě, aby tam byl ten foťák. Tak. To bude ono. Kurva, to je nějaký těžký. Takhle to vypadá. Další krám, ale to neslyšela. Tak jo, vypadá to prostě jako nová mašina, no. Dobrý grip jako prase. Bál jsem se, že se to bude špatně držet, protože jsem to neměl v rukách. Zdá se, že to bude dobrý. A je tam ještě něco dalšího. Baterka. Tak. Tak. První spuštění, kde to má on-off. Kurva, kde se to pouští? Jo, tady. Tak, English. A baterka je samozřejmě vybitá, ale tohle je první spuštění, nemám objektiv. No, tak to je všechno. Přivítejte můj foťák v komentářích, mou novou A7S III. Můžete napsat, co na to říkáte, jestli taky plánujete přechod nebo vůbec. A možná pokud vás k tomu něco zajímá, tak se zeptejte. A já rozhodně budu dát další videa, proto jsem si to pořídil, proto jsem si tě pořídil, aby jsme společně dělali další videa, aby jsme to zvládli jenom já a ty, my dva spolu, chápeš? Tak. Takže teď uvidíte spoustu videí, jak natáčím sám sebe, je to zábava, ne? Tak já si s tím jdu hrát. A vy se mějte. Čus.